Promiňte, já jsem to stihl na poslední chvíli a něco jsem vám chtěl říct, že jsem strašně pěkně připravený, byl hrozně vtipný, ale já jsem zapomněl vzít sako, jak jsem pospíchal. Tak by bylo na místě, abych vám vysvětlil, proč mám tady ty podpažní koláče. Ono vlastně člověk by řekl, že se jako tady potím, jo, při tom divadle, nebo že je tady horko, ale ono tam není tak úplně jenom tohle pravda, jo. Je to trošku kvůli moderním technologiím, jo. Vemte si jenom, jak postupují strašně rychle ty moderní technologie, jo. Třeba na WC, jo, na toaletě. Prostě jste vešli, otočili vypínačem a svítilo světlo a viděli jste, jo. Dneska ne, tam vlezete a je tam čidlo. Tak se rozsvítí čidlo, vy si sednete, jo, a zhasne. Tak zamáváte, nic. Tak musíte najít tu oblast, kam čidlo zasahuje, ano, ale a máváte, a přitom se vlastně nemůžete soustředit na to, co chcete vlastně ve skutečnosti udělat, protože se soustředíte na ty cvičební úkony, ano. Jo? A teď je potřeba použít toaleční, konečně se vám to podaří. A někdy taky ne, protože to čidlo je jenom v té předsínce, kde je umyvadlo. To bývá velká zrada na to, já jsem připravený. Samozřejmě, pokud mám mobil, tak si posvítím mobilem, ale já si pro jistotu ještě sebou nosím takovou malou baterku, jako jo, kdyby prostě sichr, jak se říká, že jo. A tak teda máváte a teď se potřebujete trefit, že jo. Myslím, jako ten papír jako vzít, jo. Takže jednou rukou máváte, druhou trháte papír a dám vám to vysvětlovat nemusím, že jo. Prostě, no, trháte a to, no. A dobře, tak čidlo prostě, no. A tak vy vylezete ven a je na řadě umýt si ruce, jo. Dřív tam byly vodovodní kohoutky, to jste normálně otočili, jo. A tekla tak teplá voda, jak jste potřebovali, byl tam takový hrusný špinavý ručník, ale vejdlo nějakým případě, jste si umyli ruce. Dneska? Ne! Pak tam dali ty špunty takový, jo. Jste zmáčkli, začala týt z voda, pak jste našli konečně čurlík na mejdlo, a než namydlili jste si ruku a než jste se to stihli, tak to přestalo. Tak jste tou namydlenou rukou plácený do toho kroflíku, jo, až jste konečně teda dosáhli toho, že teče voda a jsou, jak si, dojde k soukře mýdla a vody, ano, abyste si umyli ruce. To ještě bylo poměrně jako seriózní, ale pak přišly čidla zase. Čidla na vodovody, jo. Takže vy jste museli hledat, kde to čidlo zabírá. Ať u každého, jako to bylo jinak, jo. Trošku vejš, níž, to, jo. Takže jste toto zase mejdlo, ale už to nestíháte a znova, jo. A teď už ty vodovody, zvlášť na některých benzínových pumpách, jestli jste si všimli, tak normálně jsou schovaný. Tam je světelná stěna a vy nevidíte vodovod, nevidíte, odkud je mejdlo. Já jsem slepý jak patron, když mám brýle, tam jsou takový malý jako značky, kde to asi je, ale já jsem to moc nechápal. Takže jsem pochopil, že musím, takže jsem začal dělat takhle jako hodně, ale pak jsem pochopil, že musím jet, teda v smysle, pak jsem pochopil, že musím jet vodorovně, jako jo. Takže jedete a kouknete a nic, jo. A kouknete se vedle a tam stojí tři chlapy, jo, a cvičej tai chi. Jedou. Nic, voda nic. Tak to zkusíte jako... Neumím ten kop úplně. Říkáte sousedovi, máte nějaký nápad, co s tím? Nebo on udělá perfektní kop taekwondo a začne tý z voda. Rychle tam strčíte ruce, jo, pak kurva mejdlo, tak rychle musíte to mejdlo, ale mezi tím to přestane týt. A zase začne tai chi. Musíte dojít k osušení rukou, jste měli, nebo chcete, jo? A kdysi tam bývaly takový hnusný ručníky, to už ne, v moderní době tam dávají ty bedny, v kterých je papír, jo, papírový ručníky.
vy chcete vyndat jenom třeba čtyři. Zatáhnete za cípek a vypadne vám celá ta bedna těch papíře. Tak chci šetřit lesy, tak to chci narvat zpátky, jo. A to nejde, poněvadž prostě máte mokrý ruce, jak je ten papír znehodnocený, jo. Tak to hodíte do koše, jo. Pak doba postoupila a pochopili jste, že čidlo. A vyjede kus papíru. Jo? Utrhnete, to je málo. Zase? Ale ne, to má svůj interval. Já se divím, že tam nepíšou jízdní řády, jako, jo? Další papír vám jede v 19.35. Jedete a nic, prostě, jo? Se vám může stát, že prostě přijdete a začnete tajčit vertikálně a pak zjistíte, že tam vůbec není žádný čidlo, že tam je hadr, za který musíte zatáhnout a osušit si ruce, ale ten hadr rychle zajede zpátky, na těch prostě nezstíháte. A dneska schválně se rozhlídněte, jak to vypadá na toaletách, jo? Zvlášť na pánských, za dámský nemůže tam jenom výjimečně. Jako. A o tom si někdy promluvíme, to je jiný důvod. Ale vyjdete z kabinky, jo? Čtyři chlapi tančej, tajčí. Strčej, další dva jedou. A další dva mají strčený ruce do zbroje a zkušování. Vypadá, jak když jeho na motorce. Mezi tím ještě byly takový ty funkany, jestli si to znáš, ty začítky, začal foukat strašně, za strašného kraválu vzduch, jo? To se dalo i otočit, takže vám to foukalo do ksichtu. Ale teda upřímně řečeno, nevím, kdo by udělal tak velkou potřebu, že by si musel točit ho osušit ksichtě. To nechápu, jo? Ale proč pospícháte, jo? Tam ostatní z divadla s váma čekají, už kouřejí, netrpělivý, tak uděláte prostě tohle. Jenom tak jako na vysvětlenou mých podpažních koláčů. Hezkou.